Soprattutto mamma. Ok. Sono boy Blake. Nemám ty, bohužel. Nemám. Servanty, myslím, že tu skaři by to měli dát, když je naspamuju. Že najdem zase nějakou pičovinu. A když naspamuju tu skaři, tak by to měli dát. Jsem si tím hodně jistý, takže budu věřit, že to tak opravdu je. Proč se zadil, že by se s tebou AP určitě nemohl fight hádal? Ne, se on to určitě dá, tak to staví. Já už dobře nic neříkám, už to tam jde jim AP. Co? Ty pojďme jako AP, Jo. úplně to samý. Jo, já jsem si říkal, jsem si tím jistý, že to dají. Dám trošku dozadu víc. Jo. Možná přišla s těma s kamarádama, možná trošku. Jo, má si klidně později. V podstatě nemusíš, včera jsem počítal farmu zvířat, jak to Mika vzpomínal v jednom videu, takže čest práci. Jo, farma zvířat je dobrý, no. To je velice dobrý. Nevím co. Ještě je to dobrý. Knížka. Oj. No, čau. Jo, knížka, no, velice dobrý den. No. Jako ona to hodně, hodně dobrý, ona to má taky dobrý příběh a tohle. To. Je to dobrá analogie, že jsi prostě říkal, že ten komunismus je fakt takový prostě hrozně takový. To no, zlej. Pa, vážně? WTF, jste nějak... Bych postavil nějak málo, ne? Kdyby to měli dát těch jogové. Tolik tohle nebo co? Ani ještě udělal orky, ale no, že, jakože když pojedou dva, to je nic. To jako by to je 6 goldů. Jo, ale... Ale jste nějak mě postavil. A postavil jsem to divně, ale kdyby to prošlo celý, tak je to horší. Takže těch jogové by to měli dát, když jich postavíš dost. A taky ti orkové, když postavíš jednoho vylepšeného orka a druhýho nějakého blatorka, tak by to taky měl dát. Komu to prošlo? Mě prošli dva. Miko, ty jsi prase. Duskaři. Ne, to není jenom Mika, to jsou oba dva. Aha, WTF. Jo. Jsi se úplně zbláznili. To je máma, jo, přesně tak, repáre, řekni mu to hajzlové. Tak já prostě si ty bottom feedery, to je dobrý tank, jako actually. A navíc se prodává za plnou cenu skoro prakticky, 90%. Já nám žádnou tanka. Můj tank je Tree of Treble. Nice. Když možná bych měl postavit ty neotanky potom, co? Jako potom apně ten Tree of Knowledge a on to bude docela dávat. Ne, to je Tree of Time. Tak? Musím Tree of Knowledge, to je. Knowledge? To je ten, co má to healování. Ne, movement. Movement 30%. Tak. Má. Pamatuju přesně jména. Prostě ten, který dává takový ten plošňák, když chcípne. Jo, a ten Tree of Travel je ten, co dává auru na movement speed, a když tam upgradeneš, tak dává Tree of Time a ten je dává slow. No, dobrý, nik. To udělám. Já možná bude víc tinka motiva. My konec dáme pak Dominio, ne? Ty už dneska dal. Někdy možná jo, ale potom jde na Dark Strike. No, tak to jo. Ti porazím, že? To je easy. Jo, určitě no. Hlavně je hrdinu jako první a jde na něho itemy. A tím vyhraješ. Ne, to toho nejedu. A tím vyhraješ. To jsem, říkáš, že to dobrá taktika. To jsem jenom jednou, ale vyhrál jsem to díky tomu. Jo. To je srandy. Pěkně proti mě lidi a já jsem to zničil. Jako těsný, no já možná to nedám, actually. Tam dej trošku goldu. Ten projde no něco. No, možná upgradeovat jednoho Tuskara, aby to možná vyklepal líp. Kdyby ten fokusnul ty, co jsou na hitování, nefokusnul ty další, tak by to bylo lepší, ale bohužel no.
Ono to bylo pro... Já to musím postavit asi víc dopředu jsem měl postavit. Oni totiž i obešli. A zabili ty Tuskary, takže oni neměli damage. A tyhle to... To jenom na tankování, takže já musím postavit víc dopředu. Bylo asi lepší, no. Do Samika? To zase. To prošlo? První to prošlo mě. Zase prostě. Musím dát dopředu. Aby víc tankovali. A jste, nevím se upgrade, no. Jako vypadá, nevím se podstatě neotank. Ty neotanky jsou dobrý. To ano, ale nevím si, jestli ho mám je teďka. Ale pár mi neodpovídá, what the fuck? Říkám, kde jednu King Claw a postavím jednoho Tuskara vylepšenýho. Cage to Belena. Ha? Jo. My jsme věděli, že jsi zradil národ. Cení této antisocialistické literatury připomínající naše lidem zvolené vůdce jako prasaté v našem totalitním režimu přísně zakázána. Čekávejte příjezd jednotek veřejné bezpečnosti do 5 minut u vašeho domu soudruhu. Já to si nedám. Mám jít do poslat čariotku. Já taky ne, no. Jak to nedávám. Nikdo si neposlal čariotku. Kvůli tebe to nedám. Ty King Kong nejsou tak dobrý tanci, jak jsem se asi upgradenout Tuskary spíš. No, skvěle. Mika Merce. A když půjdu Merce, tak to budu dávat v pohodě, jo? Budeš, ale nebudeš posílat. Že... Tak jako potom můžu posílat, když budu mít dost velký income. S tím Merce můžu mít jet takový income, že můžu i potom i posílat. Můžu tak nafidit, že můžu i posílat, ale... Je to pravděpodobné. No jako je to pravděpodobné, spíš o to, že... nevím, jestli chci jet Merce. Že bych to radši dával bez nich, no. A já prostě třeba nedostanu gate guardy, která je úplně easy taktika, že nikdy. Taky věc. Tam to pošlo ještě kvěkrát, jo? Nice. What the fuck? Ne. Jak to dělá? To prostě drží stop jenom tlačítko? Aha. Tam je takové tlačítko, tam se ani nevšim. Já. Já myslím, že to ale já vím, že to máš čas na income, ale i tak jo. A spíš mě zajímá, jak to děláš, že to jako drží stop jenom a tam má, King má stop tlačítko, aha má. Já myslím, že mu to právě oddělali. A možná ten ne, nevím, co říct. Myslím, že to právě nemá, že jo? Ale on to asi má. Dobrá, jsem mal, nechtěně dal Holy Light. Akorát ono to nehealuje, pokud nemá méně po 40. Je dobré. Uvidíme, tohle bych snad mohl. A ne, já si postavím ten neotank, on je dobrý, já ho pojedu. Zkusím to s ním, no. King Claw jsou možná dobrý tanci, ale když nemáš damage, tak toho neudělají moc, no.
Tak já se postavím na otánk, no. Dobrá, já musím čekat, až dostanu na farmu. Lumber. Já jsem to napsal, Lucky. Jo, neser mě ještě ty. Když... Když o ničem nevíš, tak mi to nekecej, prosím tě. Nesnáším takové keci furt. Tu zkaz, že on mi to všechno vyžívá. Lepé, jo. Taky něco. Jo. To tam má jenom 4. A ty. Takého vajíčka, no. A dva nekry. Jo, dva nekry, no, tak já jsem měl jít. Takže takhle dopředu by to mělo stačit, ne? Takhle dopředu by to mělo být OK. Ivorku, keď píšeme písemku z matematiky, že komuši mi odpalili koupnu za to, že jsem na nich něco povedal, už nemůžem používat. Pomůže mi odpadat komp, jo. Dvě řady X, jo. Dvě řady, jo. OK, tak dvě řady, no. Asi já postavím ještě víc dopředu, koukám. Bo nevím. Mám je postavit ještě víc dopředu, nebo stačí? Já si teda prodám ty King Claw, oni jako se prodávají za skoro plnou cenu, takže... Když jsou govno, tak... Proč ne? Kladím ještě, že jsem ztratil tolik goldu, už celkem dost goldu jsem ztratil. Asi takhle, takhle nebo ještě víc dopředu, já fakt nevím. Takže ještě víc, ne? To pořádně tankují. Put? Ne? To je málo, co? Okay. Jo. To skoro mám některý apnutý, no. Jo, to vlastně oni tady zastavějí, no. Oni tady zastavějí a zatím můžou těhle otočit. A je tak, to asi nebude stačit. Aké bude to všichni? To je taky drahý, že jo, tam to nemám na toho ghosta ještě.
A bez Singamu se nevrátím do hry, že jo? Přemýšlím, že ty Marce, to je takové snadné východisko. Já nevím, jestli mám jet nebo ne. Já bych teda zkusil ještě se vrátit bez toho, ale... Zkus dát change běže, chce ti padne něco lepšího. Já jsem dobré jednotky, ale spíš jde o to, že... Ten začátek jsem posral, protože jsem neviděl ty King Colossa tak hovnu. A mám jet merce? Je ti slabý. Ne, to dáš určitě mi to. Begin the game. Při tvých jednotek už moc godů není. Ani no. Mám jet merce repare, nebo je to lepší dát bez toho? Ať ty farmy můžeš tvou. Já jsem to měl stavět. Nekra prostě, a go style. Jo, ghost, no. Já nevím, všechno tam dojde, ne? To mám dát blíž tady. Jako aby to fokus... targetoval hnedka brzo, jo. Lucky to je poprvé, co tak stavím. Uvidíme, jestli to dá, no. Ten ghost je celkem drahej. Ty věci potom dáš do Strafima. Ty věci nejsou moc dobré do lejtu, ne? Když tím jednotkým dají one shot. Jednu řadu X. Já jsem skoro dal. Niko? No? Kolik tím bude? Proč? No tak. Jo, aha. Starej. Co? Tak jsi starej. Aha. Řekneš mi to nebo ne? Nevím. Neboj, neprodám to někde do Ruska, informace tajné. Yeah. Jo. Jak by to mají říct? 22. Fakt? Jo. Jo, mám další farmu. Už je něco. Další řadu X teda postavím. Čau Vizo, co je zde? Vizo, zdravím. Vítej tady. Díky, že jsi přišel. Na zrovna Hellhalty, kde se nějakým způsobem snažím dostat zpátky do hry. Po neúspěšném začátku. Upgradeu, no, upgradeu. Ten na nekra, když si řekl, že mám dělat nekra. Už nemám dělat nekra, jo? Pozdě, jo? A ten upgrade nutý celkem dobrý, ne? Na ty bose. Koukám, jo. A myslím, že to půjde, už jsem skoro dal ten minulý level. A ten byl taky jednodušší pro mě, protože mám hodně pierce, no. Ten napustil takový vyvelan. Vím. Těsné. Jako nedám to, ale zabilo to celkem dost. Jo, na to, že jsem podpíděný. To je tak dobrá taktika. Takže jsem to repara neřekl dřív, než jsem líknul 40 wave, no. Ale to je všude, dám to osmičku možná. I s tím sendem.
A co jsi tam měl všechno za sand? No, asi 3 koda, nevím, 5 vyvern. 4 koda možná. Už máme emulation. Já to dal to osmičku, nice. Kozohlav se. Ale škoda, že jsi mi to neřekl dřív, Rebare. Bylo škoda. Jo, nějaký comeback, pojď, na pizze, to nejvíc. Ty kousek. Já to chápu, no. Vocas. Přítelkyně taky pozdravuje? Taky pozdravuje přítelkyni. Myslím, že si říkala, že se jmenuje Sandy, ne? Nebo tak nějak. Je taky zdravím. To dáš, jo, dal jsem to, no, překvapivě, já se na to moje nevěřím, ale protože jsem strašně podpíděný, že jo. Mám, vidíš moje value? Já mám o 1000 menší value, než mám mít. Ale jako dobré jednotky prostě jsou dobré jednotky, no. A nevíš, že ten Exak je tak dobrý, teďka si to budu pamatovat, že Exak je dobrý tank. Když máš hodně range attack, tak Exak je všude hodně dobrý. To teď. Prostě to skary nás je. A co ten neotank? Nemám dát neotank? Já jsem viděl, jak to někteří dělají, že staví neotank na desítku. Tak zkus vyměnit jednotky, třeba dostaneš nějaké výhodnější, ale to jsou dobré jednotky. To nejsou špatné jednotky. Já jsem jenom nevěděl, jak to postavit, já jsem postavil ty King Claw a ty jsou úplně govnu, to jsem postral tím pádem. Ten King Claw je nejvíc govnu jednotka, já jsem nevěděl, že to je govnu, já jsem se silnější. Jako on je dobrý tank, ale nedělá nic, já jsem myslel, že jsem to postavil špatně, no. Ale ty jednotky nejsou dobré, ty nejsou špatné, ty jsou dobré. Já můžu levelovat znovu. A jako skoro každá jednotka, nebo z každé jednotky se dá něco udělat, no, z každého rolu, ale chci vidět jak. Kombinovat. Já se bojím, ale že ten boss je one shot na ty eggy, není to tak? A nemá takovej damage. Ne, doufám. Na 3 hity je dál. A jako doufám, že stihnu... Nikdo nedá one shot eggu, ale já doufám, že stihnu aktivovat ten svůj shield. Že to jakoby stihnu aktivovat. No jo, ale to se jenom, oni mají ten skill, když jim sníží hápka, ne? Takže když jenom daj one shot, tak ten shield se neaktivuje. Právě ne? Neexistuje. To je asi ve starší verzi, nebo nevím. No to myslím, že žádná jednotka nemá 300 damage. No to nevadí, ale i když má 160, tak mu dá za 160 a dá jí jakoby na 2 hity a ten shield ten neaktivuje, protože ten se aktivuje, když má málo HP a to nebude mít, když jí dá na 2 hity. No ale chápeš to depare, že když jí dá na 2 hity tu jednotku, i třeba na 2 hity nebo na 3, to je jedno. A prostě když jí nesníží ty HPka na těch 10% nebo kolik to tam má, tak se ten shield neaktivuje. O tom jde, že... No takhle to bylo dřív ten skill, nevím, třeba to je to má... Takhle to někde bylo v nějaké verzi, nevím, co to tady je. A Maňas tam má Heraldy a k tomu Medicine Man, no dobrý. Uvidíme. Tam bude za skill. Ten Steam level je dobrý, ten vlastně je dobrý, ne, že jo? Jo, celkem ono, ale nevím na kdy. Jako nedobrý pozdější fáze, ale lepší je neotank, ten je daleko lepší podle mě teda. Já tam dáme jo znova, já nemám ne... To jsem si pomohl. Ta damageující vyvelna? Čak dostovat ten skill, mám to správně ten skill. Jo, ten skill se neaktivuje, když tu jednotku zabiješ moc rychle, doslova to tam je napsané. Takže, doslova jsem tady měl pravdu. Dostala jsem říkal to jak to je. Když máte jednotka pod 15%, tak se ten shield aktivuje. Když ji zabiješ moc rychle, tak se neaktivuje. Nebo je to tam přímo napsané v tom skillu. Takže já právě nevím. Senduje se na desítku nebo ne? Jo.
A každý level se zenduje, když se může. Jeden, dva neony jsou špatný, hodil bych tam jeden, dva neony z ty vajíčka. A nevím, podle mě to bude stačit ty vajíčko na to tankování, že? Lepší to naspamatý tu skary a doufám, že prostě to ustřelíš. Uvidíme, jak to bude. No to jako ty vajíčka, vidíš to? Ty vajíčka tankují fakt dobře. Jo, a to dál? Půjdem s klidem. Myslím, že všichni tuskaři. Ty vole, to je comeback jak nikdy. No, ty poslové mi nedají one shot, ale nějaké silnější jednotky později vás jim dají one shot a ten shield se neaktivuje, že jo? Proto jsem se ptal, jestli ti bossové jim můžu dát one shot, protože já nevím, kolik mají. Jestli nevím, jestli to vyjde na to, že pod 15% to dají nebo nedají, to já nevím. Vlastně někdy normálku proti PC, víš, co se stane, když chceš dát do paladina damage? Já jsem neměl nic. Ale tady to takto nefunguje, Archo. Doslova tam je ten shield napsaný, vy každý kecáte prostě úplně hovna. A pak doslova tady přečtu něco a mám pravdu jako vždycky prostě. Normálně, fakt nevím už jak to funguje tady. Nakecej, Miko. Prostě, každý se mě tady snaží přesvědčit úplně o něčem jiném. Pak normálně něco přečtu a měl jsem celou dobu pravdu prostě. Normálně, tak to je pokaždé, ty vole. A tady to je taky takhle. Vylepší ty vajíčka, proč bych je vylepšil, to se nevylepší na vajíčka, lepší, to se vylepší na koatly, kteří jsou dobrý proti airu, to není, to se nevyplatí absolutně, ty vajíčka mají, se lepší, lépe tankují, to daleko lepší tanky. My to dáme, nice. No ani heal se nepoužil nejspíš, tak bych tam hodil ten tanky, hele já tam teďka se postavím na tu 11. Jo. Protože vejce pak hodíš do sena, ale ty neho se ti budou pak tankovat. Já vím, že ty vejce hodíš do sena, no. Bylo jasné. Proto jsem se ještě ujišťoval, jestli vlastně ty vajíčka můžou vančotnout. No, teď jsem to dělal blbě trošku, ale menší mezeru, nevadí. Já na to, že jsem byl to, kolik jsem toho líknul, tak celkem dobrý jako věci mám. Já se bym myslel ten merc tady na výběru, protože já se bojím, že to jednou překliknu a omylám se ho vyberu. Když to vůbec nechcu. Kdo vyhraje? Já nám nevím, jestli pomůžou tvoje vajíčka, Miko. No, záleží jak moc rychle je zabijou. A hlavně ty vajíčka musí být vepředu, aby tankovali, nemůžou být vzadu, že jo? Jestli budou vzadu, tak ty nepomůžou vůbec. Oni nic nedělají, oni jsou jenom o to, že pohltí damage. Třeba teďka to vajíčko dostalo tak rychle jíkáčko, že nestihlo použít ten shield, jsem viděl jedno. Oni nemusí dát one shot, prostě zabijou moc rychle. No to je otázka, kdo to vyhraje, jako my máme víc těch tuskarů jako živých. A oni mají zase víc tanků, no. Asi ne, no. Tam byli tuskarů míň. Už všech máme míň, no. Bylo těsný, ale tyjo. A se jsou to tank carry. Těsný velice. Dvě klíče se hodí. It has begun. That's a given. That's a given. It has begun. Kozohlava ještě nekromancery. Ne? No. OK. Repláras. OKáčko. OKáčko. Mám vůbec nějaký normal damage? Já mám co.
Já nevím, mám teďka jet full neotanky, nebo mám redal note a jet něco jiného. Ten neotanky se určitě hodí do lejtu, ale nebo na sednácku, ale nevím, jestli na 14 jsou tak dobrý. Protože na 14 je antinormál, že jo, proti normálu. Že mě zajímalo, jestli mám jet teďka neotanky a upgradit je, nebo mám redal note radši. Bych dostal třeba něco s normal damagem. Možná to udělám tak, že postavím pár neotanků a pak redolnu asi. Ale si jsi s tebou povádil, koukám. Já nemám skoro žádný anti-feach, já mám pierce a ten stalbej, že jo. Tohle neotanky to nepotahali, koukám. No a líknul jsem něco, no, není zase toho tolik. Málo celku. A vidíš. A většina z toho je nahitovaný, že ještě. Já nevím, co já budu dělat, že já nemám žádný typový jednotky. Je to carry. Tam mám pál tanků a to je všechno. A stav, jo, dobře, no, Doomsday, jo, budu. Budu stavit Doomsday Machines. Mám dvě Doomsday. A jeden neotáh, dokonce jsem ještě chtěl postavit. Tak jo. For my brothers, that's a given. It has begun. No one should be wiser. That's a given. 13 uvidíme, jak bude dobrá. Jako ty vejce mají taky koukám síč, takže ten se taky dobří tanci. Takže myslím si, že bych to měl celkem s klidem vrátit, zvládnout ubránit. Protože ten Ghost bude žít to nejdíl. Ten Ghost je nejvíc silná a nejsilnější aura v tom dveře, podle mě, actually. Čím víc do lejtu jdeš, tak tím je podle mě Ghost nejsilnější aura. Když jim snižuje procentuální HP, z maximální HP. Když to potom jdeš proti někomu, kdo má fakt jako hodně HP, tak to hodně snižuje. Ghost je hrozně strong. Dobrý, tohle dám celkem s přehledem. Vůbec má ta Doomsday Machine, že je tak dobrá, no má nějaký skill, nebo to má jenom obrovský damage? Neokery? Jo, hlavně ty Doomsday, že jo, ty Doomsday mají úplně obrovský damage. A hrozně moc vydržej. A jo, má nějaký skill, má nějakou manu, jo. Já nevím, co přesně mají oni za skill. Tak nějak všechno, hapo damage, jo. Mě se docela hapo těch už tuskady. Nice. Taky menší víc zpátky. Je to přišlo celkem dost. Jsem nejvíc podfíděnej, ale toho jsem vzal docela dobře. Co se mi líbí. Se mi hodí. Já bych si myslel ten Merce, konečně. Já to podívám. Jo, má nějaký skill, countermeasures. Kdykoliv, když je na Doomsday Machine pod atakem, tak získá jednu manu, když je na plné many, tak releasne Explosive Charge, která blokuje všechen damage, aha, a dává true damage v podstatě, která se rovná dvakrát level waveky 225 AOE, takže má plošňák až do 50 targetů, what the fuck, to je dobrý,
Tak to už chápu, že ten Doomsday je tak dobrý. Ale vůbec jsem ten skill nepochopil teda moc, ale... No jakože když prostě má plnou manu, tak releasne kolem sebe nějaký plošňák až do 50 targetů. Který a ten damage se rovná true, je to true damage, takže dá, ignoruje to armory a typ armoru. A... To. A... A dá to damage no prostě, plošný. A co tam furt děláš, prosím tě? Tam furt něčím látíš. Co? Že tam furt něčím látíš, to je hrozný. Já jim. A? A už mi dochází, neboj. Když jde mít armor na jako budově, právě no, to také je dobrý. A ten plošňák je celkem dobrý, jako on vyplošní, že jo, hodně, hodně lidí. Dobré, jak mě projde jenom champion. Zavřel to tabulku, jo no, vidím, koukám, no. Prochází. Really? To je... To není možné. Když nabije tu manu, tak chvilku blokuje všechen damage, vystřelí dvakrát, který dává plošný damage a ještě si sám zvedne damage o 300. Jo, koukal jsem, že má nějaký zvednutý damage, no. Jo, additionally i ten bude, jo, ještě navíc to čas, dočasně zvýší doomsday damage. Hm. To je hodně nudný. Že bude mít dvakrát takový večiště damage, to je ta doomsday tak broken. To je mnohem silnější než ten steamroll, actually. Strašně broken, proto je to tak drahý, jo jo, ale tak, i ta cena, že jo, to nevykompenzuje tolik. Jak moc je to broken, podle mě je to víc broken než na tu cenu. I když teoreticky, i když jako, ten neotank třeba není tak dobrý, sám o sobě, ale když upgradeneš ještě za ten další, tak je fakt hodně silný, no. To si vyplatí fakt jako, jo, do lejtu. Až jich můžeš udělat hodně, tak uděláš hodně a... Že ten Doomsday prostě zničej. To bylo celkem easy wave actually. Jo, já jsem to... To je fakt dobrá taktika. Tady se taky těchla, tak můžeš actually dobře vrátit do hry, jsem ani nevěděl. Až takhle dobře. Právě vrátit. No, moc si vefa to nebyla, dobře uznávám, ale... Fuck. Už na to ani nedáme šuli. Tak tě to odmlátilo. No, projde mi pár jednotek, no asi. Dobře, moc si vefa to nebyla. Ale prošlo mi asi 10 jednotek, no. Adebare má hodně dobré jednotky na tohle wave, ten má hodně normálu, to má tady Dragon, Serpenty, Nagi. No, a nemám žádný, já mám jenom Siege, ale ten Siege je hrozně dobrý na 17, takže. Na 17 jsem víc než safe. Je 17 vůbec. Siege. Golem. To je broken. Ten broken, to je celkem dobrá wave. Takových 10 Doomsday se 7. To vykropí jak nic, jo no, Seraphim ještě. A Seraphim není tak dobrý, když oživí Doomsday, ne? Protože oživit Doomsday za Seraphima není tak výhodný jako jiné jednotky. Třeba takové multishot archerky, které mají potom 400 damage a tak speed a vyplošní všechno. Upgrade
My brothers. No one shall be the wiser. That's a given. It has begun. For my brothers. That's a given. Manasi, co to je? Co to? Ty zvuky furt. Nevím, já si tady hraju. Aha. Ne, teďka jsem pil. Já mám pocit, že ty piješ furt, jo, tady je posledních 5 minut. Ne, jak jsem jedl. Aha. Promiň. Když tam není ticho na tom streamu. Ty tady furt mluvím. To ale nic zabavného. Aha. Tak myslíš, že mlaskání do mikrofonu je zábavnější, jo, dobře. Jo, někomu to zrušuje třeba. A jo, jo. Ne, ale... Jaka vyměnil ty tady ty tanky za vajíčka. To máš zajímavý vkus, Manasi. Cože, co bro, ne? Nevím. Ty vyměnil ty tanky za vajíčka. Nevím, a ty vajíčka jsou furt dobré, jako. Občas se ten štít ještě podaří. A jako oni zase ještě pořád nedávají až takovej damage asi. Ten boss už je ale dá jako na hit teďka. No, ten je nulak, na 2 ty to už je zabije, no. Podle mě bez... Hlavně má bounce, takže když... Takže on vlastně může proklout několik štítů naraz, tož není tak dobré, no. Tož potom není tak výhodné. Já nějak nemám furt jídlo tyhle, ty neotanky, to jsou drahé. Takové ty neotanky jsou taky drahé na jídlo, no, takže jich nemůžeš mít tolik, takže... To je další věc asi. I když taky kdy na postulitech si došel na maximální jídlo, takže... Kolik maximální? To musíš pít hodně. Vepředu a hodně nafíděný a hodně dobré, hodně silné jednotky. Kolik je maximum? Nevím, 200 asi. A, tak to nám šanci, mám 63. 200 asi maximum. No. Říká Lepar, že se posílá na 17. Už tam má... Říká, že se posílá na 17, ne na 16. Ty jsi se domluvil na něčem, on poslal. Dobre. Aha, a na to jesku se nedívám. Já možná to jesku nečtu, když streamu, takže tam jsem se nedíval. Dobre. On vám od tě jako psal až to, až jako že nemůžem předvídat? Něco. Kdyby toho bosse fokusil, tak bych to možná dal. Ten tu skál. Max, když se teď 12 chuť mám udělat? Ne, tak na senátku ještě naspamuji, uvidím potom. Pak by to jde dolů a doufal bych, že dostaneš lepší jednotky. Tak já udělám na senátku ty z Doomsday a potom udělám jiné jednotky, že jo. Ještě survival, dneska už asi nepůjdem survival chaos. Jsem zkoušel dneska dvakrát. Jednou jsem měl totální unlock a po druhé mě vytrolil kozo... Nejenom kozohlav, jako ten kozohlav to nebylo pod... Toto, kozohlav to bylo ještě easy. Vytrolil to, že se na mě všichni fokusli úplně v páté minutě, takže jsem prohrál. Tím, že Kozlav na mě poslal Baraxu, na všechny teda, ale spíš jde o to, že mě fokusli oba dva jako prvního samozřejmě. A potom mi to dvakrát spadlo, když jsem to chtěl zaločit po třetí a po čtvrté, takže už to asi vzdám dneska. Dej to. Teďka si? Ale teďka jsou ti golemové, no, s těžíčem. My loyalty.
What the fuck? Tak teďka pošli Saurona. Miko, zkus mačkal delete. Jo, potom. Ne, teď, věř mi. Zůste. A dáme rage. Jo, dám rage. Dejte rage. Proč ne, já mám důzde. Já jak jsem taky poslal. Jak dám kameru? Já jsem poslal za 10 000 dřeva. Dva démony a... Infernály možná. Ne... Ej, jak dám kameru pryč, prosím. Já jsem si věřil. Já jsem úplně hypoval, dej rage taky. Já jsem si to dává, to nedám. A každopádně, jakou tu prezenci? Má se nějaký dřevo mělo nechat možná. Já mám ještě něco málo dřeva. No. Jako oni taky na tom nejsou moc dobré. Já si okay. Já jsem si úplně věřil, že to dává, jsem to nedal. Ale jsem strašně moc CJ. Nám pošlo o dva víc. A budou tam později. Co máte za spell? Neptej se, to co vy. No aspoň to, takže máme vyrovnaný šance. Jak dám to, jak si dám kameru pryč, prosím? Nebo mi to dalo uhoď rovnou se rájo, strafím určitě, potom bych šel na 20, kdyby jsme to vyšli. Tak já jdu pevný, jo? Jak dali? Savrone, nevíš, jak se dává kamera pryč? Ne, nevím, to je dohývovat, ticho. Jo. Ne, už na to. Počkej, nás to spustí samo, nebo musím to nakliknout? Musíš to nakliknout. Ne, nemusíš, ne, nemusíš. Já nebudu. Já nevím. Ty ne, prostě to dej, stejně to healuje 30 000. Já nakliknout. A. Já mám. Ty už jsi musel heal? No, taky. Tak to heal mě pode párovi teď, no. A jde udělat to dark, no, nice. To zapnu. Měli byste zabít spíš ty katapulty? Ještě ty, ještě tam má ty mágy. Tak to bude hodně těsný, podle mě. To kanál, no. Tady kdo přežije, komu hituje mi to tak. Zajímavý souboj. No. Jste vyhrali. Máte víc AP. Životy jo. Ale že se nám stěhne ještě... Má mě strašně rage. Už on decreasnul rage, on to zničil ten rage. Ale že se nám ta prudence ještě nabije. To se nabilo. Dobrý. Vyhráli jsme jo. Easy. A to jsme ještě špatně poslali. Hej, jo, největší inkam a nejvíc líku. Inkam? Jo. A jo, ty máš víc. Mika má 800. Týmu. Našeho týmu. A to se nejmenší skóla. Nevadí, dobrá hra. Nevadí, ale co jsem se vrátil na to, já jsem líkoval strašně moc na začátku. Jo, vrátil jsem se tam hezky, to ti uznávám. Jo.